Představme si, že by bylo před nějakou bitvou. Ujevím sobě, že bylo před na jedné straně je stan, kde je velitel jednoho vojska, na druhé straně uvažuje další velitel. Z jedné strany dumaje o jednek vojska, z druhé je druhý. Tak, to by byl korunovaný osel, kdyby si zavolal rádcu, ten jeden toho nepřítela, aby mu radil, co má robit. Byl korunovaný osel to, jaký by zaklikal vorha. Velitel a osel se na zemi ještě nenašel. Takového kierivníka, no, takového generála na zemi ještě neznajšel. Tak si zavolá moudré lidi. Já mám zaklikat ty moudré lidi. A zeptá se, jaký je stan. I zpytáju se, jaká situace. Vy je fachivci, tak mě poraďte. Vy fachivci, poraďte mě. Já mám jenom použít vládu, kterou mě svěřil národ. Já mám vykorzystat tyky tu vládu, jakou mi dal národ. Abych urobil zodpovědný krok k vítězství. Zodpovědný krok do perimohy. Nebude si brát k sobě zradníky, nebudu klikat zradníky, ale lidi, které vím, kterým leží na srdci vítězství. Ale těch lidí, jakým znám, že jim leží na srdci perimoha. Jistě, my musíme být někdy diplomati. Pevno, my dekoli musíme být diplomatami. A nemůžeme jít tom hlavou proti stěně. I nemůžeme jít hlavou proti stěně. Musíme také strategii třeba umět určitý ústupek. Je strategie i ta, co třeba i v životě to taky. Pevný krok nazad. To... Ale... Popustit. Člověk musí si počítat svoje síly. Ale lidina musí zrachovat svoje síly. A když udělá chybný krok v životě. A když zrobit chybný krok tak v životě. Tak se to nesí následky. To... Bože, aby mohl na ničem ukázat tu durnotu, která je v každém z nás. Tíky na to, že Hospode, daj mi příklad, na čem já mohu pokládat tu ta durnotu. Ta durnota se nazývá prvorodný hřích. A ta durnota to je prvorodný hřích. Čili to je pomalenky, žádné šoky. To ale pomalenky robit i do pekla. Ale postupovo jít do pekla. No. A pořád se odmyslit, že konám dobro. I postojno důmáte, že roblu dobro. Nechat se vědomě klamat. Дозволяти так свідомо обманюватися. Але потім, аж се відкриє очі, вже пізно. Але потім, коли відкриються очі, то вже пізно. То є той гріх в нас. То є той гріх в нас. Проте письма те říká, protože nemilovali pravdu. Тому це те письмо і каже, за те, що не любили правду. Proto přišlo všechno to. Тому прийшло все. Дьявол нікого з нас до пекла не достане. Диявол нікого не може запхати до пекла. Ми мусимо його послухати. Ми мусимо його послухатися. За то достанемо одміну. І за це отримаємо нагороду. Пекло. Пекло. Генжі, ми там не хочемо йти. Але ми туди не хочемо йти. Ми хочемо послухати Христа, який є правда. Ми хочемо слухати Христа, який є правда. А Он нам дає таке одміну, а то є вічний життя. І Він також дасть нам нагороду, а не є вічний життя. А то є бой кожного з нас. А це боротьба в кожному з нас. Jen jedno je zapotřebí. Tíky odné je potřebné. Aby jsme byli spaseni. Щоб ми були спасені. Jestli tady se dožijete 50 nebo 90 roků. Якщо тут доживете до 50 чи до 90 років, то не головне. Přijde moment. Прийде мить. Poslední hodina. Остання година. A přejdeme do věčnosti. І перейдемо у вічність. A nevíme, kdy to bude. A neznajmo, kolik to bude. Proto máme být stále připraveni. Tomu máme být postojno připraveni. To je pravá moudrost. Це правдива мудрість. My bojujeme na prvním místě o spásu své duše. My na prvním místě bojujeme se za spásu své. Ale pokud bojujete o spásu své duše, vy bojujete i za ty, které Bůh vám svěří. Ale když bojujete za spasení své duše, to bojujete se za spasení duš těch, jakých Bůh vám pověřil. I vy rozhodujete o jiných. I vy vyřešujete za jiných. Co to je hřích v nás? Naše člověk, co to je hřích v nás? Že my si necháme radit od špatných radců. Že my dozvoláme, aby nám radili pohání doradníky. Že my spoléháme na své síly. Že my pokládáme naději na svoje síly. Nebo možná ale si chce zachránit své hroši nějaké. Abo možná chce spasit jaké svoje hroši. A nakonec ale by ztratil i své hroši i svůj život. Ale v konci ztratil by i svoje hroši i svoje життя. Tak je to, když urobí člověk určité kroky, vyjde ústric ďáblovi. To je tak, když lidina zrobí právní kroky na zůstřic ďáblovi. Chce s ďáblem vést dialog. I chce s ďáblem vést dialog. Kolikrát my v životě vedeme s ďáblem dialog. Skolik razy my v životě vedeme dialog s ďáblem. Když víme jasně, že to a to nerobí. Коли знаємо чітко, що то і то не там маю не робити, хоч. Туди не маю куди йти, бо буде нещастя. А, на то се не дивись. На то не дивись. А чоловік собі зв'язаний. Людина хоче бути. А я то випробую. І скаже, випробую. Як оз'їдала Єва. Як цікава Єва. А потім є з того проблем. А потім з того проблем. Чи то є образ первородного гріху в нас. Тобто це приклад первородного гріха в нас. Віде? А праві на тому є видіти.
to Boží slovo, které říká, kdo neopustí všechno, co má, nemůže být mým učedníkem. Je krásné tomu vidno to Boží slovo, jaké říká, kdo neopustí vše, co má, nemůže být mým. My máme opustit tu důvěru v lidi. My máme zalešit, jakby opustit důvěru v sebe. Důvěřování v lidi. My máme celé důvěřování v sobě, ale celkově důvěřovat sebe. My máme používat potom rozum. Zvyčajně my máme використовувати rozum. Ne, že by se nic nerobil. Ne, щоб ми нічого не робили. Ale tu inspiraci, tu světlo máme hlavně se radit s naším velitelem, to je Kristus. Ale to světlo, to my máme brát od našeho Hospoda.